Určitě Apple. Ani ne, protože mám ten počítač ráda, já to mám tak jednoduchý, já jsem v technologické firmě a mám ráda Apple, protože to je hezký. Takže to není úplně benchmark, ale myslím si, že na tom Apple je vidět určitý nový přístup jakoby k těm klientům, k těm budoucím uživatelům, že je to poprvé, kdy ta firma se vlastně zabývala tím, co by ti lidé mohli potřebovat. A to se mi na tom jako obecně hrozně moc líbí. To, co s Applem bude nebo nebude v budoucnu, je druhá věc, ale je to takový jako zajímavý příběh úspěchu, který mě je blízký, třeba mnohem blížší než Facebook nebo tyhle ty věci. Ale těch firm je mnohem víc, že je to spousta firm úspěšných, zejména v oblasti třeba vědy a výzkumu. Tam si myslím, že spíš se o nich toho moc neví, ale že kdybychom se podívali reálně na jejich úspěchy, tak vlastně ty budou mnohem jaksi svým dopadem daleko sálejší, než si umíme představit. U nás, já mám radost takových těch znovu zrozených retro značek. Určitě firmy, jako je třeba Newton a další, které vznikly a v těch devadesátkách a ti, kteří je zprivatizovali nebo založili, ten úspěch udrželi a fakt fungují, jako je Linet, jako je Brno, jako je Newton, jako je spousta dalších, tak to jsou hrozně hezký příběhy. A vlastně by se dalo říct, že to svědčí o nějaké jako šikovnosti těch lidí, kteří vlastně v tom kapitalistickém fungování nevyrůstali, ale dokázali se mu přizpůsobit a zvládli to. Často jsou to lidi, kteří vyšli z provozu, kteří se z někým domluvili, zprivatizovali pekárnu a tu pekárnu dokážou dneska udržet. To je úžasné.